Vítáme vás u nového pořadu ITV Plus, posezení u kávy, v kterém si budeme zvát zajímavé hosty. Dobrý den, tak v dnešním pořadu posezení u kávy jsme si pozvali pana Igora Vlahoviče. Dobrý den. No, já tě představím tady z toho důvodu, že ty jsi známý tady prací s drony, říkám to tak dobře, nebo... No už nechci říct několik let, je to od roku 2013. 2013, no, tak to už je celkem nějaká ta doba, máš už určitě spoustu zkušeností a ty jsi hlavně tak jako proslavil tím, že jsi nafilmoval, tuším, Floru v Macoši, je to tak? Ano, to byla moje de facto první oficiální akce. Samozřejmě tomu předcházela předletová ukázka, že vůbec něco umím tenkrát, protože do Macochy jsem si přišel zaletět ještě, když byla těžká zima a v podstatě tam samozřejmě nic nebylo. A hlavně otevřeně říkám, že jen tak do Macochy si vylítnout nemůžete, musíte mít povolení, protože i když se to nezdá, tak v těch spodních částech je stále ta flóra a tak dál. A nedej bože, kdyby se něco stalo, tak byste to mohli poškodit, jo. Takže já potom v podstatě jsem kontaktoval pana Leoše Števku, který je v podstatě ředitelem Národního parku, který spravuje i právě Macochu samotnou. A ten mě požádal, zda bych byl schopen dronem natočit tu kruhatku matioli, což je ta nejzácnější rostlina, která roste podle jejich informací jenom tady na Macoše, co se týče v Evropě, a jenom v podstatě do určité výšky od dna. No, takže než jsem tam vůbec tenkrát šel oficiálně natáčet, tak to bylo ještě na jaře, kdy tam samozřejmě nebyly ještě ptáci uhnízdění a tak dál. A já jsem vlastně byl na té spodní rozhledně, nebo na tom spodním patře. O tam jsem vyletěl a vlastně jsem ukazoval, jak toho drona tenkrát dokážu ovládat. Protože kdybych to nezvládl a něco tam poškodil, tak by to mělo v podstatě nevyčistitelné následky. A protože jsem se osvědčil tenkrát, tak to klaplo. A pak už se samozřejmě domluvil o oficiální termín a už to proběhlo. Mě by samotného jako neznal se zajímala ta věc, že jestli je snažší to filmovat nebo jakoby z toho drona ovládat ze dna té macochy nebo naopak někde z vrchu. No, protože jsem vlastně jakoby letěl z té horní části, tak sletět dolů je možná jednodušší, jo, nebo pro mě jako pro zkušenýho pilota v vozovkách už je to jedno. Ale když jsem potom mohl vletět vlastně ze spodu, od spodního jezírka, tak to pro mě bylo jednodušší. Protože stoupáte, máte před sebou tu stěnu, ale ještě kromě toho musíte tam mít druhého člověka, co byl tenkrát můj otec, a ten vlastně mě informoval o tom, jak daleko jsou od té stěny. Protože ta kamera samotná na tom dronu trošku zkresluje, takže i když ten odhad jako máte, že jo, víte, zhruba jste daleko, a koukáte na drona, koukáte do toho displeje toho telefonu, tak bez koordinátora by to nešlo. Takže pro mě je lepší letět vždycky, když je něco nahoře, ze spodu nahoru, než z hora dolů. Jo, to je docela zajímavá informace. No a ještě mi řekni, jak ses tohleto vlastně naučil lítat s tím dronem, teda naučil, ono se tím, člověk asi samozřejmě se pořád jakoby něco učí, že jo, jako každá pilotáž nebo řízení, ale co jsou takové jako stěžejní kameny při tomhletom ovládání? No, z dnešního pohledu, když to vezmu, tak pokud to ten není samozřejmě hračka, pokud to teda není hračka za pár korun, že jo, kterou tady polítám na zahradě, která nemá žádnou stabilizaci. Předpokládám, že bys jako tímhletím filmoval Macoše, že jo? No, tak to už vůbec by nepřicházelo v úvahu. Nicméně šlo o to, že můj první dron byl vlastně Phantom 1, řada F300. To tenkrát začínalo. Nevím sice o čem je řeč, ale to nevadí, zní to dobře. Byl to jakoby stroj, který byl na tu dobu doporučen, že ano. Stabilizací, že sám visí ve vzduchu a že vlastně, když pustím páčky, tak se nic neděje, on čeká na můj příklad. Takže když to vezmu z pohledu dneška, tak opravdu, když si někdo koupí už stroj s GPS-kovou stabilizací a s těmi pokročilými funkcemi, ať už je to Unit, Phantom, Walkera nebo cokoliv jiného, tak opravdu, oni píší třeba u Phantoma, vybalíte z krabice a letíte, tak opravdu, když uděláte ty patřiční kroky,
tak to zvládne i desetileté dítě. Takže i já, kdybych úplně začínal, tak tohle je možný okamžitě s tím vystartovat? No, není. Ono takhle je. Tak jak to ta reklama ukazuje, ano, vytáhněte z krabice ready to fly, že jo? Ano, je to možný, určitě to je možný, ale ještě předtím byste měli udělat určitý kroky, který některý návody vůbec nepopisují, to je první taková věc. Zkrátka začít na poli a ne v macoše. No tak to rozhodně. A to pole co největší, nejširší a bez jakýkoliv překážek. Takže už posečený nejlépe koncem léta. To ani nemusí být, protože no, když nebude posečený a dron vám někde přistane, tak v dnešní době už to má pokročilou vlastně funkci třeba logu, že vy vidíte, kde se pohybujete. To znamená, když třeba dron od vás přistane 150 metrů do vysoké trávy, dejme tomu, třeba já, když lítám FPV brýle, tak v té chvíli... Pardon, ještě pro nás neznalce, co jsou to FPV brýle. A to je druhá moje zábava, kromě filmování a testování dronů. To je first person view, ono to víceméně je už to, že se díváte do toho mobilního telefonu nebo tabletu, už to je pohled váš. Ano, z první osoby, rozumím, to ano, už je... Jako kdybyste to říkal, byl jste na tom dronu. Ale to, že se díváte z dálky, to je sice zajímavý, ale pak je druhý typ toho FPVčka, a to je, že si nasadíte přímo brýle, na koptéře máte kamerku, rozumím. A vám vlastně v analogu, nikoli v tom digitálu, který má nějakou to malý zpoždění, tam vždycky je, ano. Jo? Tak tady je to vlastně v analogu 1:1 a vy dokážete přes to FPVčko vlastně ten rychlejší sportovnější dron řídit bez jakékoliv stabilizace, dělat přemety a cokoliv jiného. Jo, ale to je trochu ošidný, než já si jako přepnu tady na to první vidění, že v podstatě najednou nevnímám tady tenhle ten prostor a můžu takhle do něčeho nechtěně napálit, že jo. Tak tam to asi chce. Doporučuje okamžitě, když jsem začínal já, tak jsem taky se učil to na poli a na velkým poli, protože nejdřív jsem se učil tak pomalu, protože ten stroj, co tu mám na ukázku, je samozřejmě v GPS také. Ano. Dokonce jsem si tam nastavil vzdálenost, kterou ten stroj může ode mě odletět a pak mě to oznámí a automaticky se ke mně navrátí. Takže jsem začínal pomalinku, jakmile jsem si zvykl vlastně na ten první pole dobrý, protože vám můžu říct, že když lítáte normálně a koukáte do displeje z dálky, tak to s váma nic nedělá. Ale v momentě, jak nasadíte ty brýle, a kolem vás nic není vidět, je jenom ta obrazovka pětipalcová a zlítnete a najednou tam nemáte žádný gimbal, nic, to prostě jak se nakloníte, tak koptera, tak v té chvíli se vám začínají podlamovat kolena a je nejlepší při tom sedět na začátku. Trošku vím, o čem je řeč, protože jsem byl vlastně v kině, kde to jako bylo tady to prostorové vnímání a to je přesně ono. Je to hodně plný. Samozřejmě čím kvalitnější brýle, tak tím lepší pokoukání. Ano. Samozřejmě všechno je to o peníze dneska, takže já jsem si koupil víceméně brýle levné, ale k tomu adekvátní přijíma, vysílač na koptéru, poměrně kvalitní kamerku, protože ta úplně první, ten první set byl takový, že když jsem se otočil s kamerou proti slunci, tak smavl obraz, ta kamera si s tím vůbec jakoby neporadila. No a já jsem ani nevěděl horizont, nic jako. Takže jsem potom přeinvestoval, koupil jsem si nový vysílač s novou kamerou, která už měla 600 televizních řádků, v brýlích se nastavil, dala jsem kontrast a všechno a dneska už teda můžu letět i proti přímému slunku a ten kontakt s tím horizontem, který je strašně důležitý pro tu orientaci, už tam mám. Tady jsou totiž dvě skupiny v podstatě jakoby uživatelů, jo, těch dronů. Jednak jsou to hobby piloti, což jsem třeba jako já a spousta dalších, kteří k tomu v podstatě nepotřebují žádné povolení k lítání, žádné povolení leteckých prací, pokud to nebudou používat tyhle ty věci, tedy drony, k natáčení a ke komerčním účelům. Jo, takže na jedné straně jsou uživatelé hobby a potom jsou to samozřejmě už majitelé pilotních průkazů, kteří jsou evidováni u Úřadu pro civilní letectví, mají patřiční povolení, že jsou, jakože umí ovládat ten stroj na nějaké úrovni a pokud se potom s tím chcete živit, jo, třeba natáčet pozemky nebo dělat do filmu něco nebo cokoliv jiného a berete za to nějakou finanční odměnu, anebo vás to propaguje,
jo, myslím nějakou konkrétní firmu, třeba realitku, tak už musíte mít i letecký práce. Já samozřejmě jako hobík neznám tak do detailů úplně všechny ty podmínky, protože jediný, co doporučuji všem uživatelům, kteří si teda nekoupí hračku, která je takhle malinká, ale mluvím o těch už dospělejších strojích, který lítají normálně běžně na tu GPSku a mají třeba dosah těch 200-300 metrů víc, tak aby prostě se chovali obezřetně a hlavně, aby si třeba přečetli na stránkách UCL doplněk X, ale i samotný doplněk X je to úplného amatéra jako třeba složitou záležitostí. To je bohužel ta legislativa obecně psaná, takže tomu normální člověk skoro nerozumí, že jo? Nebo je to psaný tak blbě s odpuštěním, že člověk je v tom takový jako utopený a teď se bojí, aby vůbec něco nespůsobil, že jo? To je právě to, že jako já, když jsem začínal v tom roce 2013, tak já jsem koupil drona, měl jsem tam nějaký manuál, ale že by tam byl odkaz třeba na stránky Úřadu pro civilní letectví, kde mě říkne její pozor, prosím, nastudujte si, bo aspoň si přečtěte doplněk X, který vlastně upravuje, jak se mají piloti dronu chovat, do jaké maximální výšky mohou letět, že existují nějaké bezletové zóny a tak dál, tak to jsem vůbec neměl o tom informaci, takže jako se přiznám, že můj první let s Phantomem byl samozřejmě na louce, ale pak jsem si šel třeba ze zvědavostí natočit Petrov v Brně, jo, sice ve večerních hodinách, abych tam nikoho nerušil, a už tenkrát jsem si uvědomoval, že je to stroj, který, když se něco pokazí, může spadnout, a proto jsem se vyhýbal vlastně letu nad lidma a podobně. Ale takhle jakoby sice jsem uvažoval, ale zase jsem si neuvědomil ještě dalších spoustu věcí, jako že to musí mít na dohled, že nesmím létat výš jak 300 metrů a tak dále. To všechno spravují ty předpisy, ale i v dnešní době, když koupíte drona, tak naposledy jsem kupoval drona v lednu tohoto roku, jestli se nemýlím, Phantom 3 Advance, který tady mám, a byl tam samozřejmě český návod, ale upozornění, jenom že to není hračka, ale jako konkrétní nějaký informace tam nebyly. Tak ještě pro takový léky jako já, jednoduchá věc, pokud se tím způsobí nějaká komplikace, nebo si někdo stěžuje případně, jako se odkáže zase nějaký povolení, jsou z toho potom nějaký průši, že někdo si myslím se do toho může dostat naprosto nevinně. Jenom tím, že někde letí, myslí si, že všechno v pořádku a omylem k ní zaletí na místo, kde by třeba být neměl, já nevím, jako, že dneska tamhle si můžou stěžovat jako policisti, že jo, nebo vojáci, že tady už se něco překročilo, je potom možný z toho vyfasovat nějaký pokuty nebo něco takového, nebo se to ještě bere jakýsi, jako nějak v jakýsi toleranci, že dobrý, neudělal to úmyslně, nebo takhle? No, já za tu dobu, co lítám, tak jsem nikdy nic neřešil. Rád slyším. Snad jenom jednou, když jsem prodával svůj jeden dron, tak jsem ho chtěl tomu novému majiteli předvést, tak jsme tehdy za Chrudimí někde byli, kousíček, a říkám, sakra, musíme za to město, že jo, nebudeme to někde ukazovat tam ve městě. No tak jsme zajeli za město, tam už bylo takový volný pole, byl tam jediný dům nebo statek nebo něco takového. Říkám, tady zaparkujeme a na těch 10 minut vám to ukážu, že to funguje, a pak už budete vědět, že nekupujete zajíce v pytli. No a během 10 minut, 15, co jsme to tam testovali, to jsem letěl někam tam dozadu na pole, nebo pán si to zkoušel, tak přijela normálně státní policie a ti majitelé toho objektu ji na nás poslali, zavolali. Jo. S tím, že jim jakoby filmujeme narušujete soukromí. Přitom byla tma, víceméně, a lítali jsme úplně na druhou stranu. Ale byli jsme blízko toho objektu, je dost možný, že ten pozemek byl jejich. Nicméně, když jsme vysvětlili, o co se tu jedná, tak policie pak odjela a bylo to všechno v pořádku. Takže to trošku schizofrenie některých občanů, že? No, někdo... takhle, já osobně, jako když lítám já, tak používám zdravý selský rozum. No, ne všichni asi, že jo? Bohužel ho všichni nemají, kdyby ho měli, tak by k žádnému problému podle mě nemuselo nikdy dojít. Ale já ho mám, já ho používám, a i když jsem potom už ten doplněk X a některé předpisy nastudoval, nebo mám zase známí z oblasti, kteří už letecký práce mají všechny ty povolení, a sami řekli, že to nebylo vůbec nic jednoduchého, a že i když dneska ty letecké práce máte, že si je opravdu prostě zařídíte,
To znamená, že můžete komerčně natáčet. Tak mít ty letecké práce neznamená, že můžete natočit úplně všude a všechno. Protože pokud se pořídím a budu chtít tady natočit pro letku, že třeba tento dům prodáváte, tak to až takový problém nebude. Ale jakmile se budete chtít natočit třeba nějakou rekonstrukci domu, třeba v centru města, velkého Brno, Praha, cokoliv, tak už je problém. Jakákoliv akce tam natočená, musíte i nahlásit jako podnikatelský v podstatě projekt, že tam poletíte, musíte tam mít, a to mluvím zase lajky, jo, to, co jsem slyšel od profesionálu, nebo co bylo někde už jinde prezentovaný, potřebujete povolení k tomu tam natáčet, povolení majitele toho pozemku, jak budete mít udělanou zábranu, odkud budete startovat, přistávat, tak, aby nedošlo k ohrožení vlastně majetku a hlavně lidského života. Takže taky se může stát, že vy dostanete nějakou lukrativní zakázku, ale ona nemusí vyjít, protože se nazná, že je to příliš riskantní. No, to chápu, takže, no. Takže letat venku, jo, na dědinách a podobně si myslím, že je jednodušší i z komerčního hlediska, než prostě v centru města. Samozřejmě něco jiného jsou průmyslové zóny a takové. Jo. No, chápu to jednoduše, zkrátka první, co se přijdu zeptat, jestli někdo natáčí, tak pro radost, a ne, že hned volám policii, že to by asi mělo být tak jako úplně normální. To si myslím, že je důležitý. Že jak se říká, už na vojně my si tu pakárnu takhle děláme spíš sami, než... A potom potřebuje spoustu předpisů a zákonů, protože lidi jsou často nesoudní. No. Bohužel dneska ty ceny těch dronů šly hrozně dolů. Hmm. Jo. To, co stálo před rokem a půl skoro 33 tisíc korun, dneska to stejný s vývojem, že jsou nový řady, stojí 20 tisíc korun. Na bazaru si to dneska můžete pořídit za 15, 16 tisíc korun. Samozřejmě záleží, v jakým to je stavu. A teď si vemte, že si to koupí vlastně kdokoliv. Teďka, dejme tomu teda, že pochytí to správný, že udělá tu kalibraci toho stroje, že ho zaktualizuje, což spousta lidí neudělá. Což by ani tak nevadilo, ale je dobré mít ten stroj aktualizovaný, protože se tam postupně vychytávají ještě drobné chybičky, že jo, a tak dále. To znamená, že ten člověk třeba neudělá ani kalibraci kompasu před letem, před tím prvním, to jsou osobní zkušenosti, které vím ze svých, jako když třeba dron aj opravuju. No a pak se diví, že když dron ztratí řídící signál, tak v podstatě kompas není skalibrovaný a on ani neví, kam se má navracet, a místo, aby se navracel na místo vzletu, tak letí bůh ví kam. Takže se buď dron ztratí a ten člověk je pak nešťastný, nebo ho pak týden hledá. No to jsme zase u toho, že se nikdo nepřečte asi pořádně ten návod, no, jo? A už zkrátka letí. No. No to je další věc. Jako, jo? Takový ten americký přístup, prostě jedu a vodit se nezajímá. A ono to nějak dopadne. Jako, jo, nějak to jenže, dopadne. Když mám RC model autíčka, do kterých taky dělám, tak to je na zemi a to mě maximálně narazí někde do obrubníku nebo zajde do trávy a tím to pro mě skončí. Ale tady to mám ve vzduchu, být jenom ve 20 metrech. No a v podstatě je to stroj, který prostě je ve třírozměrným prostoru. Dobře, no teď to asi bude daleko zajímavější pro nás všechny, když nám předvedeš něco s tím lítáním, případně nějaký záběr tady. No, když dáte svolení. Já rozhodně ano. Protože tak, jak jsem se dozvěděl, tak ani natočení nebo létání na nějaké louce nebo v nějakým lomu opuštěným, nebo na zřícenině, neznamená, že vy byste si správně měli vždycky tam, kde budete lítat, vlastně zjistit majitele a dostat jeho svolení. Tak já jako majitel ti tady rád dávám to svolení teda. Pořádku, já mluvím obecně, jako kdyby byl někde jinde, zajel tady za dílu, tak bych si měl správně zjistit, na čím pozemku jsem. Ale to samozřejmě spousta lidí neřeší a taky myslím, je to skoro nemožný, že jo, zhádět někde povolení, že si chci natočit jeden pěkný záběr, že jo, on to je už opravdu trochu na hlavu, že jo, kdyby ty lidi byli soudní, tak pochopí, že někdo teda nefilmuje s tím, že je chce uveřejnit někde v Blesku, ale říkají si, asi se mu líbí tady nějaká zahrada nebo nemovitost, tak jako jenom proletěl a bral to do záběru krajiny, mě to, no. Mě to osobně nezajímá, mě nezajímají domy, baráky, nebo toto, mě zajímají hrady, zámky, jenže když jsem zjistil, že i na takový zámek a hrad potřebujete povolení, tak v té chvíli, jo, jako správce většinou těch památek, tak v té chvíli radši si to natočím nebo vyfotím z 300-400 metrů vzdálenosti
a mám klid, protože se nemusím teoreticky na tu panoramatickou fotku nikoho ptát. No což je taky trošku na hlavu, protože to je v podstatě jakoby tady náš společný státní majetek. Já jsem taky občan tohoto státu a nemůžu si udělat záběr na nějaký státní hrad. Je to takový trošku a, jako ujetý, no, ať se na mě nikdo nezlobí, už je to přehnaný. A taková důležitá, nebo ne důležitá, to je jaký můj názor, že vemte si, že je nějaký hrad, dobře, je trošku v údolí a nad ním je kopec. Jaký je rozdíl, že si vezmu zrcadlovku pořádnou, s pořádným zoomem, dám si tu práci, vylezu na ten kopec, dám si to na stativ a udělám si záběr na ten závěk z vrchu. A nebo teda mám drona, který mě to poslouží k tomu, že vzletím do té výšky, nemusím nikam chodit a udělám toto stejný z toho stejného místa. No z mýho pohledu je to prašťaku hoď, ano. Ale zrcadlovku mě nikdo asi nebude jakoby perzekovat, ale to, že tam bzučí něco ve 40-50 metrech, to už je problém. No to je ale trošku smutný, bohužel teda, no. Tam ta logika jakoby postrádá někde, smysl. Ano, přesně, postrádá smysl, no. Takže se těšíme na pěknou ukázku. Dobře. No, tak ještě bych se rád zeptal, jestli bys nám mohl popsat trošku tady parametry vlastně tady tyhle ty mašinky, z které uvidíme potom i ty záběry vlastně. Tak tohleto, ze kterým jsem tady takhle poletoval, se svolením všech okolo snad, a tam i toho lesa, co jsem ho natáčel, tak je to DJI Phantom 3 Advance, což je taková podle mého názoru zlatá střední cesta za dneska už málo peněz, u vozovkách hodně muziky. Skládá se to samozřejmě, když to zakoupíte z toho vlastního stroje,
který už obsahuje stabilizovaný gimbal, tříosej, včetně micro SD karty, která má kapacitu tuším 64 GB, teďka nevím úplně přesně. To asi nevadí, že jo? No, nevadí, tam se ta potom zase jakákoliv jiná uživatelská karta. Já myslím, že přesný parametry zase tak úplně být nemusíme, jenom aby běžný uživatel věděl, co o tom může čekat, že jo? Nicméně koupí stroj se sadou vrtulí plus jedna náhradní, baterii k tomu koupí, nabíječku k tomu koupí, která nabíjí zároveň i vysílač. Vysílač je taky součástí, držák na mobile součástí a propojovací kabel, plus ještě nějaký drobný příslušenství, samolepky a takové ty věci. Jediné, co k tomu člověk potřebuje, je právě to zobrazovací zařízení, což je ten telefon nebo tablet, a to buď na platformě Android a nebo Apple, záleží, jakou tu verzi máte. No a v podstatě potom už, pokud vám bude ten váš telefon nebo tablet, co se týče firmwareu a hardwareu kompatibilní s tou aplikací DJI Go, přes kterou se to vlastně jako potom už spojí a ovládá, tak už můžete začít lítat. Takže je to vlastně kompletní RTF-ko, délka letu záleží na těch povětrnostních podmínkách, jestli je teplo, zima, jestli fouká vítr, ale když jsou nové baterky, dobře nacyklovaný, tak si myslím, že byste se mohli dostat na takovej třeba 21, 22 minut letu, což je slušný. To je ale určitě to slušný. Je za ideálních podmínek, spíš, že člověk se málo pohybuje, jenom visí, jinak bych to viděl na reálných těch 18 minut, 19 minut. I tak asi dobrý, ne? Ale i tak je to dobrý, protože za tu dobu se dá natočit spoustu materiálů, jo, můžu tam viset, nebo se posouvat zprava bodilo a není s tím žádný. A kde je velký filmař, může mít i náhradní baterie, že? No, jako s jednou baterkou třeba jít i na nějaký menší výlet se nevyplatí, protože kde ji v terénu nabijete, že jo, když potřebujete 220, takže je dobrý, k tomu si pořídit potom minimálně ještě aspoň dvě baterie, ale bohužel jedna stojí 4 tisíce. Já si myslím, že kdo už si pořídí něco takového, tak opravdu asi o to stojí, že jo, tak pro něj ty 4 tisíce nebudou až tak neřešitelný. Nebo že? Nemusí to řešit hned, může to ale řešit potom časem. Ne? Jo, nehledě na to, že to někdo prokouří lehce za měsíc, tak... Jo, tak ti, co jsou nekuřáci, tak... Ty to mají jiný. Hned ví, že si můžou pořídit vlastně náhradní baterii, protože ta jedna baterie je opravdu málo. Ale jsou někdy akce, kdy vlastně ten jakoby dovozce udělá akci, že za v ceně toho Fantoma, za nějakou sníženou cenu, už máte druhý akumulátor, nebo k tomu máte třeba i batoh, a pak už máte vlastně kompletní výbavu, že to můžete jí přenášet. Takže jednoduše jenom sledovat nabídky. Sledovat nabídky, co je aktuálně na netu a podle toho se zařídit. Protože se dodá občas koupit i už s batohem, se vším všude, s druhou baterkou, takže už jste vlastně vybavení i na to, že můžete jít na tu túru, jinak si na to ten batoh musíte a všechno dokupovat celé. Dobře, ještě se zeptám jako tak na závěr, tak co bys tak jako ještě doporučoval někomu, kdo by rád si takhle něco pořídil, aby si nafilmoval vlastní pěkné záběry z výšky? No, co bych doporučil, tak hlavně... Čistě tak jako laicky, že jo, protože co asi z toho může nejvíc člověk jako by vyzískat? Tak v první řadě vždycky je dobrý sledovat technický stav toho stroje, jo. To znamená, že... To jsou střídavý motory, takže kromě ložiska by tam vlastně nemělo nic odejít. Vevnitř je jedna centrální deska, která když nedojde k havárii, tak by se poškodit neměla, i když zase může dojít, ale pak máme taky záruční nějakou dobu, která se na to vztahuje. Ale je dobrý po nějaké době zkontrolovat, jestli nemáme vůle v ložiskách motorech, případně potom po zádu se to dá vyměnit a nestojí to tolik peněz. Před každým letem nejenom, protože ty vrtuly jsou samodotahovací, tak nejen tak lehce je dotáhnout, jakože do nich pingru, ale podržet motor a na sílu ruky ty vrtule radši ještě dotáhnout, protože se stalo lidem, že si koupili neoriginální vrtule, špatně dotáhli, pak jim jedna vrtule, pítě samodotahovací, za letu odlítla, no a dron co udělal, spadl. Takže ještě další taková rada moje kamarádská je, že kupovat některé věci neoriginálně se nevyplácí. Baterie a vrtule. To je to, co mě vlastně drží nahoře ve vzduchu a se dají koupit samozřejmě za poloviční cenu ty baterie. Ovšem, jako jaká je jejich kvalita provedení, když je to z Číny, těžko říct.
Dobře, takže dneska poděkuju panu Igoru Vlahovičovi za tuhle jeho pěknou přednášku. Dobře, já vám taky děkuju. Rádo se stalo.